celkem vysoko a myslím, že jsme nebojovali tak, jak jsme chtěli a tak, jak jsme mohli, takže gratuluji domácím. Začátek byl skvělý z naší strany a bohužel jsme v tom nepokračovali ty první 4 minuty, vedení o 10, tam jsme si věřili a nějak jsme spolupracovali, hráli jsme. MG Opava se nedala, přitlačila nás velkým tlakem na balón, zdvojováním a od té doby jsme jim jenom odevzdávali balony a konečných 27 ztrát. A je samozřejmě strašně moc, protože z toho dali strašně moc bodů jednoduchých a my už jsme pak vlastně neměli moc co hrát, takže z naší strany špatně. I v momentech, mluvili jsme o doskocích, i v momentech pod košem jsme prohrávali, protože se prostě necháme odžduchnout, necháme se zatlačit. Takže je to špatně. Takže zase ty důležité věci, jako ztráty, špatně, doskoky špatně. No, z toho je porážka. Děkuji. Petě. Tak díky za gratulaci, pro nás těžký zápas, protože jsme věděli, že jsme favorité a že ostatní zápasy se hrajou tak, jak se hrajou a my chceme být té šestce. To možná i bylo vidět na začátku, kdy jsme byli tak trošku v křeči a soupeř nás vlítl a my jsme byli všude pozdě. Naštěstí ta druhá sestava, která přišla, tak se trefila a zvedla nás do 20-bodového náskoku. Pak jsme to dohráli, mrzelo mě tak jako, že polevíme vždycky v koncentraci a to je vidět, že občas uděláme chybu v obraně, hodně je to vidět, to diváci vidí, když nedáme spod koše, dneska jsme jich tam nedali takových jasných minimálně 10-12 bodů. A potom nejenom ten hráč, který to nedá, ale i ten tým se po sobě dívá a je to zbytečně, když do toho investujeme tolik sil. Je pravda, že jsme chtěli být agresivní, chtěli jsme jít do zvojení, protože jsme viděli, že přece jenom ještě ten tým je toho třetí zápas a ještě pořád si neumí vyhovět a neumí z těch pastí různě si vypomoct. Potom už trošku našel na to recept, ale my už v té době jsme vedli velkým náskokem. A dneska výborně v pohodě hrál Martin, ale bohužel limitovali fauly, tak odseděl to spíš na lavičce než na hřišti, což je škoda. Výborný zápas odehrál Radovan Kouřil, který s přehledem nejenom že dával body, ale i organizoval hru. Proto dneska on pro mě dneska MVP. Jsem rád, máme dva zápasy, těžký Kolín venku, Pardubice doma, tak jdeme, je to teď playoffový systém pro nás a doufám, že se do té šestky dostaneme. Už jsme tam. Ústí prohrálo, takže už nemůže v nás vyspečit. Takže informace nevím, takže tím vítězstvím jsme do šestky, ale tím to pro nás nekončí, že bychom něco nějak někde vzdali, pořád bojujeme o lepší postavení v té šestce pro playoff. Všechno. Díky.